Pravidelné setkání lidí v pokročilém věku, které každoročně v předvánočním čase pořádá oblastní charita Ostrov, za podpory města Ostrov a dalších organizací, se ve společenském sále Domu kultury uskuteční i v letošním roce, a to v úterý 5. prosince od 16 hodin. Stejně jako v předešlých letech bude i tentokrát připraven bohatý doprovodný program. Bezbariérový přístup pro imobilní občany bude zajištěn výtahem. Malé občerstvení a dárek pro radost a potěšení obdrží každý účastník vánoční akce.